Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás jménem akademické farnosti přivítala ze Nejsvětějšího Salvátora na adventním koncertu místního pěveckého sboru Salvátorské scholy. Výtěžek dnešního benefičního koncertu bude věnovaný na podporu organizace Siriri a já bych zde ráda přivítala zástupce organizace Siriri, pana ředitela Karla Pehla a požádala ho o krátké úvodní slovo. Přeju vám příjemný poslech a hezký zážitek. Dámy a pánové, tak děkuju za slovo. Taky velice děkuju, že ten chrám je téměř plný. Čel jsem úplně milé překvapen až rád. Středoafrická republika, střed Afriky, 19.08 nebo kolik je, stejný čas jako tady. A lidi tam prožívají trpení, bolesti, ten stát je dlouhotrvající politickém konfliktu. A střed Evropy, Česká republika, kdy se po klidu prochází po Karlově mostě, sáhní kapry, dárky. Jsem velice rád, že jste přijali pozvání a přišli sem si poslechnout muziku a vzpomenout taky na lid ve Středoafrické republice. Jaký bude dneska program, tak mi bude následující, že nyní bude koncert cca hodinku. Po skončení koncertu je možnost jít se ořat tady do zákristie po levé straně, čeká vás tam čaj, grog, cukrový. Také zakladatelka, jedna ze zakladatelek naší neziskové organizace Siriri, paní Lída Bebová, která během 30 minut promluví o Středoafrické republice. Po 30 minutách bude možnost na dotazy. Přijďte pořádce poslechnout si, kdykoliv během té besedy můžete odejít, nejste vázáni, že nezamčete dveře a nemusíte tam zůstávat. Takže ještě jednou děkujeme a příjemný koncert. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome on our charity concert for Central African Republic, the heart of Africa. Enjoy the atmosphere of this blessed evening, and I would like to also ask you to hold 1 minute of silence in the end for peace of this African country. Thank you and welcome.